Hřib je typický neomarxista. Neomarxista je trapná nálepka, ale pro idioty. Ahoj, já jsem Zdeněk Hřib a jsem momentálně primátorem hlavního města Prahy. A teď si přečteme nějaké hejtičky, co nám tady chodí přes sociální sítě. Takže první, Miru Tomara. Co konečně začít makat na něčem smysluplném? Asi vám to nedá spát a večer co večer se převalujete, dokud to Rusko nezničíte. Za ty roky jsem tu zažil ledacos, ale cirkus Hřib a jeho ego je fakt něco. Přes Facebook. Tak milí Miru Tomaro, my děláme v Praze spoustu věcí, všichni členové rady makají na plný obrátky, pochopitelně řešíme ty nejdůležitější věci, co Prahu trápí především, to znamená krizi dostupnosti bydlení, potom teda důležité dopravní investice, potom sázíme ten milion stromů, co jsem slíbil v kampani, no a potom digitalizujeme Prahu. Takže co se týče toho bydlení, na stejným zasedáním rady, na kterým jsme schválili přejmenování a náměstí Borise Němcova a promenády Jany Politkovské, jsme také schválili například 11 nájemních smluv pro přemístění dětí a rodin z ubytoven do městských bytů, protože to je to, co jsme slíbili, že nebudou do konce našeho volebního období na ubytovnách žádný rodiny s dětmi. Přes Twitter nám napsal Jiří. Zdeněk Hřib je neschopný dělat něco pro Pražany, tak dělá ideologii. Ví, že ho pak pozvou do telky a on se v telce vykecává rád. Tak my děláme něco pro Pražany, to samozřejmě, že ano. Děláme třeba metro D, vykopali jsme díru na Pankráci a do 8 let bude to metro jezdit. A co se týče té ideologie, myslím, že v případě přejmenování náměstí Borise Němcova je to mnohem jednodušší. Prostě jsme zareagovali na petici občanů, která nám přišla. A my jsme slíbili, že budeme koalicí změny a ta změna spočívá i v tom, že nasloucháme lidem kolem nás. Další, Jan, přes Facebook. Hřib je typický neomarxista. I když si nerozumí se současným čínským vedením, mému pradědovi vzal bolševik kovárnu i s kladivem a kovadlinou, pak ho v ní zaměstnal a to mi připomíná i Hřiba. Vlastně se nic nezměnilo. Je to ke kauze elektroměry. Tak, to je takový složitější. Nicméně mému pradědovi vzal bolševik mlýn a pole. Takže myslím, že já určitě necítím sympatii k žádnému znárodňování. A se současným čínským vedením si teda nerozumím určitě, přece jenom je to diktatura, která využívá technologii pro sledování lidí. No, ale určitě se jako neomarxista necítím. Přes Twitter nám píše armádní čivava. Provokace by vám šly, ale jinak děláte pro Prahu ho... Tyjo, to asi vypípnete, ne? Kauza Němcov. No tak, samozřejmě, že pro Prahu neděláme ho***. Pro Prahu děláme metro D, pro Prahu děláme P plus R parkoviště, které se už staví pro stovky aut, tak aby nemuseli zajíždět do centra. Pro Prahu opravujeme městské byty, letos bychom měli opravit posledních 200 bytů. Kromě toho pro Prahu řešíme Airbnb, které se nám tady rozlezlo tak, že nám tady začíná ničit nejenom komfort starou sedlíků, ale i ceny nájmů pro mladý. Takže já myslím, že toho děláme pro Prahu ve skutečnosti hodně a pokud chcete mít ty nejnovější novinky přímo od zdroje, tak sledujte můj Facebook nebo Twitter a nemusíte to mít nijak zprostředkovaný. Přes Facebook mi píše Radek. Jako sorry, ale vyřešíte strašné blbosti. Jestli lítačka má být lítačka, jestli se má jinak jmenovat ulice, jestli ohňostroj nebo videomapping a tuny dalších hovadin, tak buď je už všechno ostatní ready, pak klobouk dolů, nebo nežijete v Praze a potom je to trochu průser. Tak já v Praze žiju a řeším samozřejmě ty věci, které jsou aktuální, ale nevlastním žádná média. Skoro by se chtělo říct bohužel, ale ono je to vlastně dobře, protože politici by neměli vlastnit média. Takže dost těžko můžeme ovlivnit to, o čem si lidi chtějí povídat a o čem mají média psát. A jak říkám, jestli chcete mít zprávy od zdroje, co my přímo řešíme, tak sledujte můj Facebook, sledujte můj Twitter, dozvíte se všechno přímo hned jako první a nemusíte čekat, až vám to někdo zprostředkuje. Přes Facebook nám píše Jana.
Vy jste ještě větší debil, než se původně předpokládalo. Vraťte se do školy a doplňte si vzdělání. Rusofobové, mezi něž zajisté patříte, by očividně rádi přepsali dějiny, ale máte smůlu. Lidé mají paměť. Ke kauze koně. No, milá Jano, desku ze staroměstské radnice o tom, jak Koněv osvobodil Prahu, jsme sundali, protože tam prostě na ní nebyla napsaná pravda. Dokonce ten český překlad se lišil od ruského. Takže ta deska si myslím najde hezký místo v muzeu, kam patří. A myslím, že naopak bychom si měli víc připomínat pražské povstání, díky kterému přijel Koněv do už osvobozený Prahy. Píše nám přes Facebook Jan. Poslední rok značně rozdělujete Prahu. Bylo by vhodné, abyste Prahu spíše sjednotil a dodržoval sliby, které jste dal. Jste přes rok ve funkci a zatím žádný výsledek. Tak já myslím, že výsledků máme hodně. Staví se trojská lávka, která spadla za minulého vedení. Staví se metro D, které furt nešlo za posledních 30 let postavit. Měl by být teď schválený vydaný územní rozhodnutí pro úsek 511 Pražského okruhu. To se taky posledních desetiletích nějak nedařilo. Stavíme P+R parkoviště, opravujeme městské byty a budeme digitalizovat. Takže já myslím, že ty výsledky jsou viditelné. Můžete vidět třeba ty pítka v ulicích, které jsou namontované na rozvody pražské vodohospodářské služby, takže příští rok by měl být hotový revitalizace dolního konce Václaváku, takže myslím, že to už si toho všimne opravdu úplně každý. Já jsem rád, že mi lidi píšou přes sociální sítě, je to přímá zpětná vazba, já jsem za ně rád, rád diskutuju s lidma, ale pochopitelně musí to mít nějakou úroveň a ta kritika musí být konstruktivní. Já si všechno rád přečtu, rád vám odpovím. Pokud chcete mít přímo novinky z Prahy, co se děláme na magistrátu, tak mě sledujte na Facebooku nebo jiných sociálních sítích a nebojte se napsat. Díky, zatím ahoj.